Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším videem z Hearthstone a my budeme pokračovat v aréně, kterou jsme minule rozehráli. Jedna jedna, nic moc. A zajímavý deck, jak jsme si řekli. Uvidíme, jak to půjde dál. Mohlo by to jít dobře, pokud se dostaneme vždycky do pokročilé fáze hry a pokud budeme mít taky možnost táhnout nějaký další karty, těch možností tam máme víc, máme tam Azure Drake, máme tam Acolyte of Pain a máme tam taky Arcane Intellect, takže těch možností je hodně a stačí, aby nám nějaká z nich přišla. Undertaker, výborně, ten se bude hodit, tohle zatím, Fireball, máme ještě jeden, tak to odstraníme zatím, ta šance je větší. Kobold, zase si říkám, že no, je tam víc, je tam zajímavějších dvojkových dropů, no. Tak snad nějaký dostanu. Loot Hoarder, super, Snowchugger bomba. To je krásný. A Farseer na třetí kolo. Ale vidíte to, Fireball, výborně. Coin Snowchugger. Asi jo. I když to byla chyba. To byla chyba. Vidíte to? Mohl jsem zahrát Undertakera teďka bez mince, příští kolo Loot Hoardera. Jediná karta s Death Rattlem v deku. A já to kombo minu, mám. Měl jsem kombo. A já ho minu. Tak ho zahrajeme. Teď už je to mimo křivku, no. Třetí kolo zahrajeme, protože třetí kolo nebudu hrát Farseera, protože nebudu zraněný, že jo. Takže to zahrajeme takhle. Ovšem to zase zahraju dvě karty, že jo. Je lepší hrát takhle jednu kartu, abyste se zase zbytečně nepřipravili o tempo a v podstatě nesnížili počet karet, co máte v ruce, no. Trojkový drop. Impmaster je skvělý jako trojkový drop. Takže toho beru. Toho jako beru všema deseti, protože jako trojkový dropy tam máme pak ještě Acolyte of Pain, Jungle Panther, Shattered Cleric a Wolf Rider. Jungle Panther by byl super, Shattered asi taky. Sovička je trošku nemilá. Ten meč je hrozně nemilej. Ten meč je hrozně nemilej. Tak, ale co my teďka uděláme? My bychom mohli dát Defender of Argus a zbavit se celý jeho plochy. To je docela dobrá možnost. Jo, to uděláme. Tak. Máme taunt, i když slabý. Máme dva další miniony. Problém je, že ten jeho meč mě trošku štve. Vzhledem tomu, že z jeho hero power dělá docela kvalitní věc. Místo 1-1 miniona má 2-2. A posiluje vlastně i ostatní miniony. Secret. Co pak jsi za secret? Humility. No, lepší, když to použije sem na tohle, než když to použije na cokoliv jinýho. A Holy Light. Aha. OK. My bychom mohli... Já si ty paladinovský secrety nepamatuju. Tam bude nějaký Avenge nebo něco takového. My bychom mohli zahrát teda Undertakera. Repetence. To nám vůbec nevadí, že to takhle snížil. Protože je z 1-2 na 1-1.
Jan si myslel možná, že dáme nějakého velkého miniona, ale na takhle malou, na takhle malý board dávat velkého miniona je poměrně zbytečný, že jo? Tak, co s tímhle minionem? 5-8. Máme fireball, takže se bude 5-2. A máme zbytek toho Defender of Argus, takže ho použijeme. Protože... A zahrajeme si Loot Hordera. Jo. To by šlo. Zahrajeme si Loot Hordera. Undertaker dostane +1 útok. A tím pádem jsme využili jedinýho našeho videa s Deathrattlem. Nic jiného tam už nemáme. Bohužel se bojím Consecration, což by poměrně oslabilo náš board, naše miniony. Wow, pán docela plýtvá svými kartami. A abych pravdu řekl, mě to vůbec, ale vůbec nevadí. Otázka ovšem je, co je to druhý secret, co má. Vyzkoušíme. Ty secret, oni se jeho baladina, myslím, že neaktivují většinou útokem na něho přímo. Většinou to je, když zemře nějaký minion, nebo když zahraju miniona, nebo něco takového. Ale abych pravdu řekl. Tak si... A, ne, aktivuje, dobře. Noble Sacrifice. Ale to mě vůbec nevadí, protože budu mít kartu. Tak jako tak jsem ho zabil. Máme polymorfa, což je fajn. A zahrajeme si... Booty Babe. Harda. A budeme udržovat takový menší tlak na něj. Pokud zahraje... Black Knight. To naštve. Well played, protože je to karta, kterou náhodně získáte při draftu. No. Black Knighta jsem poprvé viděl v Arena draftu a jako vzhledem k tomu, že jich moc nehraju, tak se ani nedivím, ale prostě... Faceless. Dobře. Jenže to nám vůbec nevadí, protože máme co? Protože máme polymorfa. A on je mrtvej tak jako tak. Takže koncídne nebo nekoncídne? Nekoncídne. Ukážeme, že ještě máme polymorfa a ukončíme to. Nemá zbytečně cenu ještě zabíjet celou jeho plochu. I když bychom mohli. Výborně, jeden quest, druhý quest a jsou z nás boháči. Paráda. Tak pojďme dál. Zatím je to fakt pěkný. Zatím je to opravdu pěkný a... Doufám, že to taky zůstane. Teď nám to docela dobře chodilo, nebo respektive on vždycky hrál něco, na co se nám dobře reagovalo. Takže vždycky je dobrý hrát něco, co bude mít ten protivník problém odstranit. Jo, nehrát miniona, kterýho on odstraní svým jedním minionem, ale musí na to použít třeba dva miniony, nebo ještě Hero Power, nebo prostě něco. Jo, je dobrý použít prostě takový miniony, který protivníkovi to odstraní znevýhodní. Nedostali jsme Undertakera, škoda. Ale ta šance, že jo, z 30 karet dostat tu jednu jedinou, která stojí jednu manu, je docela problém. I tak asi... Docela logický, že tenhle deck je na tom o něco, možná o dost líp, když začíná jako druhý.
po druhý, protože nic, jo, nic, ani coin, ani to, ne. No, můžeme zahrát Bloodsail Raidera, anebo Snowchuggera. Já se obávám, že pán bude mít Wrath, čímž by mi zabil tyhle miniony. U Snowchuggera by, i když ono, Snowchugger, tady je to jedno, protože druid stejně nemá zbraně. Snowchugger by se hodil třeba proti Warriorovi, nebo proti, se hodil právě proti Paladinovi, když ty třídy mají zbraně, tak je můžete zmrazit, že jo. Coin do Impastra. Coin Impastra. Tak, my můžeme zahrát Shattered Sun Clerika. A nevím, jestli tohle je zrovna dobrá hra nebo ne. Abych pravdu řekl, nikdy jsem Imp Mastera neviděl 1-1. Vždycky chcípnul dřív. Jestli teda i při 1-1 vytvoří Impa nebo ne. Já mám pocit, že ne, protože pak by umřel, že jo. No a nebo umře a vytvoří zase 1-1, no tak jsou... Wrath má, ale myslím, že to byla teďka, co táhl, takže top deck. Takže top deck. A vytvoří 1-1, ale umře u toho. Dobrá, už jsme zase o něco chytřejší, o něco málo chytřejší. Jsme, to hrajeme krokoliska, ping, máme clear board. On možná bude nucen zahrát Hero Power tohle kolo, aby se zbavil Shattered Sun Clerika. Což je pro nás výhodný, protože utrží 2 damage a ještě vlastně jsme ho donutili utratit 2 many, jakoby nevýhodně. Mohl za 4 něco zahrát, ale zbyly mu jenom 2 krystaly. Zahrajeme Hazard Drakea, protože na boardu není žádný nebezpečí, taunt nepotřebujeme teďka v tenhle moment a draw se nám hodí. Stali jsme Rocketeera. Rocketeer je dobrý vždycky jako finisher nakonec, když potřebujete rychle dát nějakou damage, nebo když potřebujete odstranit nějakého většího miniona. Prasátko. To opravdu nebylo nic lepšího v tom draftu. Kolikrát to opravdu není, no. Tak. Teď ovšem Baborať. Můžeme zahrát Rocketeera a odstranit Yetiho. Můžeme... Tím pádem bychom si ušetřili našeho Azure Drakea. A... Protože kdybychom zahráli Rocketeera, zabili Yetiho, tak zabijeme krokoliskem prase a Azure Drakem jdeme face, uděláme 4 damage. Kdybychom zapingnuli Yetiho, zabili ho Azure Drakem, neuděláme žádnou damage. Takže myslím, že Rocketeer je v tomhle asi lepší hra. Ta možnost byla zahrát ještě teda ping Yeti, zabít ho Azure Drakem, přijdeme Azure Drakea, prase zabijeme krokoliskem a zahrajeme Pantera. Protože nic jiného už nám zbyde. A zbyde nám jeden krystal, takže to bude takový jako mimo tu křivku. Tak. Teďka zabijeme ping Fireblastem Ludhordra. Azure Drakem zabijeme Gnomish Inventra. Krokolis bude face. A zahrajeme nejspíš něco menšího. No, ne menšího. Zahrajeme Jungle Pantera. Nepotřebujeme teďka zbytečně dodržovat tu křivku té many, že bychom zahráli třeba tohle velké, jako větší potvoru. Protože na jeho straně plochy není v podstatě žádný nebezpečí. A není tak
proto potřeba dávat zbytečně na plochu nějakého velkého miniona pro případ, že by měl nějaký jednoduchý způsob, jak se ho zbavit. Jo? Pokud můžete, pokud vám to situace dovolí, je vždycky lepší tam dát nějakého menšího miniona, zbytečně tu plochu nepřeplnit a udržovat si takový zdravý stav těch minionů na ploše, protože pak se snad může stát, když to přeplníte, že on bude mít nějaký removal, zbaví se všech vašich minionů a vy v ruce už budete mít jedno velký prd. Což je škoda. Well, tak. Teď mě trošku nutí, máme Booma, ale toho hrát nebudeme, protože Fireblastem zabijeme Taunt. Bohužel toho kobolda nemáme jak efektivně zabít. Teď mi to tady všechno padá. To je jedno. A krokoliska to nestačí. Zbytečně si plýtvat pantera na něj, to si myslím, že není úplně dobrý. A možná bude stačit právě tenhle Booty Bay Bodyguard. Takže to tak uděláme. Což nám umožní dál pokračovat v procházce po jeho obličeji. A efektivně tak snižovat jeho zdraví. Pokud zahraje teďka něco velkého, tak máme Polymorfa nebo Fireball. A pokud by nám začaly docházet lehce karty, máme Ludhordera, který ho tam můžeme poslat. Ludhorder je fajn, protože má jenom jeden život, to znamená, pokud jste fakt v zoufalý situaci, můžete ho sami zabít. Mágem. Máte Fireblast, to dělá jedno damage, zabijete ho, máte kartu. Stojí to v podstatě, tohle draw je, stojí 4 many, když to zahrajete v jedno kolo, což je špatný. Tady se ukazuje nevýhoda Booty Bay Bodyguarda, protože má 4 života, což je hodně, hodně slabý. Jo. Tak takže díky tomu to bylo sice respektive jako lehce neefektivní, ale vlastně efektivní, protože já teďka musím do tohle tontu, do kterého nemůžu zacílit kouzlama, ani hero power, tak musím použít oba miniony. Jo, 5 život je vždycky lepší. A já to udělám, protože mi nic jiného nezbývá a zahrajeme doktora Booma, což ho asi trošku naštveme, protože teďka pokud nemá nějaký tont, tak je to lethal. Takže je po něm příští kolo, pokud nezahraje nějaký tón, nebo pokud se nevyléčí samozřejmě. Ale pokud má nějaký tón, tak my máme ovci nebo fireball. Pokud má heal, máme furt fireball. Takže uvidíme, co vymyslí druid. Starfire? Mm-hmm. Má vrath asi, nejspíš možná. Nebo loví pro vrath, jestli má druhý ještě, jeden použil. Dva bývají málo pravděpodobný v aréně. Kdyby to byl žebříček, tak je jasný, že bude mít 2. Wisp. Já nevím, jestli tohle byl zrovna nejlepší. Tohle byla zrovna nejlepší volba, kterou mohl při tvoření balíčku do arény vybrat. Určitě tam muselo být něco lepší. Určitě tam muselo. Cokoliv je lepší než Wisp. Myslím, že fakt cokoliv je lepší než Wisp. No. Jakmile se dostaneme na čtvrtou výhru, tak jsem spokojen. I když u tohle deku bych se chtěl dostat dál, ale jak jsem říkal při minulé aréně, 4 výhry jsou dobrý. S tím, jak to hraju. To je špatný tohle hodně. Takže pryč s tím. Ono se všechno, tyhle dvě se určitě budou hodit. Tahle taky nejspíš pozdější fázi hry, ale do začátku s tím rozhodně nechoďte. Trojkový dropy, což je dobrý, ale chtěl by to nějaký jeden, dva. Dobrý máme
máme dvojkovej, ten se hodí skvěle, pokud nebude mít co hrát, pokud nezahraje minci a něco, nějaký dvojkovej super, tak se mi to líbí, protože Snowchugger je docela silný, 2-3. Jestli má Hammer of Wrath nebo něco, tím se ho může zbavit, nebo má nějakého trojkovýho. Má trojkovýho a má dokonce i draka, takže dostal buff menší. No. Kdyby zahrál něco menšího, tak jdu samozřejmě do Impmastera. Kdyby zahrál Hero Power, tak jdu do Acolyte of Pain. Ale s tímhle to musíme jít do Jungle Panthera, protože... Protože tady to asi ani jinak nejde. Má cenu útočit na něho. Bude to z něho 3-3. Pantera do něj poslat musím tak jako tak. Raději možná udělám damage face a zmrazím ho, abych mu případně zabránil hrát nějakou zbraň. On má 2 dokonce. Tak to je hodně, ale hodně nechutný začátek. To je opravdu hodně nechutný začátek, to vám teda povím. Máme 2 možnosti. Ping a zabít tohodle, protože má víc života, tenhle je zmrazený, tak nám nemohl nic udělat, příští kolo teda bude moci. Nebo fireballem zabít tohodle a pomocí Pantera tohohle. Problém je, že když to tak uděláme, tak nebudeme mít nic na ploše. A on vlastně se chopí iniciativy. Problém je, když to uděláme tak, jako jsem říkal předtím, ping tohle, boom tohle, tak mu zůstane 1 minion na ploše a stejně se chopí iniciativy. Protože co bychom mohli pak zahrát je Undertaker, což nám opravdu moc nepomůže. Takže Fireball, tohle a konec. Potíž je, že má víc karet. Potíž je, že v podstatě teďka začíná. Dobrý je, že nemá nic za 4. To je opravdu dobrý. A my zahrajeme Acolyte of Pain. A zabijeme tohle. Možná teda, no, bylo by lepší zahrát Impmastera. Acolyte of Pain je lepší zahrát. Impmaster by byl lepší. Black Knight je super. Teď otázka. Má Tyriona? Jestli má Tyriona, tak máme ovci teda dvakrát, což je super. Ale teďka Sludge Belcher, on je teďka na koni, on dává ty větší miniony. A já se s ním musím teďka poradit. A Sludge Belcher je docela slušný minion. A já si s ním opravdu potřebuji poradit. Takže Black Knight je jasná volba. Dokonce nám umožní, sice nezabijem ten druhý taunt, ale zraníme ho a má jenom jeden damage. Takže mi umožní táhnout kartu. Příští kolo, pokud se ho nezbaví toho Acolyte of Pain, tak opět táhneme kartu. A vlastně vytěžíme tak Acolyte of Pain úplně do maxima. Bohužel ho teda poslal do toho Black Knighta, takže z toho nic nebude. My můžeme se zbavit tohohle. Což je fajn, protože pošleme Wolf Ridera, který z něho udělá 4-4 a pošleme tam Black Knighta. Bohužel tak dáváme 2 karty za jednu kartu, nebo respektive půl karty, protože půl karty tam se už využila. Nebo můžeme zahrát Booty Bay Bodyguarda, který ovšem příští kolo zemře, ale furt zůstane na ploše tenhle ten Archmage, ať dává mu spell damage. Takže já to zahraju takhle a zahrajeme pak Hero Power a Bloodsail Raidera. To si myslím, že bude asi lepší. Nebo zahrajeme nějakou větší potvoru. Zahrajeme Water Elementála. Potřebujeme taky ukázat, že máme taky velký potvory. S těma malýma si byl zatím schopen poradit a pokud bych dal Bloodsail Raidera,
nebo Imp Mastera. Imp Master má nízký damage, vlastně Raider 2-3 taky není zrovna velký minion. Deathlord? Deathlord z Blessing of Kings je, no, nepříjemný. Můžeme udělat dvě věci. Můžeme Azure Drake. Doufat, že táhneme, že si vytáhneme ovci, které ovšem nebudeme moc použít, protože ovce jsou jich 4 many, zbydou nám 3 many. Takže je to takový, ale zvyšujeme tím šanci, že budeme mít nějaký removal. Fireball nám tady moc nepomůže. Nebo zahrajeme tedy Booty Bay Bodyguarda, čímž trošku tak nějak jakože zbrzíme ten jeho nápor tím Deathlordem. A ještě teda, teďka jsem si uvědomil třetí možnost, pošleme tam Acolyte of Pain. Ale my zahrajeme takhle. My to zahrajeme prvé takhle. To nám pomůže draw. To zahrajeme takhle. To nám dá ještě draw. A máme polymorfa. Takže výborně. Tak, to bylo docela šťastný. Ale mě to netrklo, tahle hra. Bomber, Bomber dobomboval. Tak, bombra, jak na bombra? Bombra můžeme odstranit pomocí Waterlemtala a Pingu. Zbyde nám 7 many. Za 7 many si můžeme zahrát Azure Drakea a táhnout něco. A to nám zbydou 2 many a za 2 many můžeme zahrát třeba krokoliska. Či docela fajn. Nebo bychom mohli použít Fireball, ale Fireball dělá 6 damage. Tak proč ho používat na miniona se 4 životy? To mi přijde takové nepraktické. Takže pojďme na to. Dobře. A myslím, že toho Bloodsail Raidera pošleme do toho Silverhand rekruta. Opravdu nemám rád Blessing of Kings a podobné věci, protože kdybych mu nechal toho rekruta na tom, on dá Blessing of Kings, jedno už měl, může mít druhý a přišel bych hnedka od Azure Drakea, což je, si myslím, docela škoda a zbytečný. Díky tomu teďka máme 7 damage, Fireball, máme druhý removal v podobě Argent Commandera. Zde už ten Fireball je docela zajímavý proti 3-5 minionovi, zvláště proti Tauntu. To si myslím, že už je věc, která se dá zahrát a taky ji zahrajeme. Zbyde nám 6 many, za 2 many použijeme Fireblast, zabijeme rekruta, takže nám zbyde 4 many a za 4 many si myslím, že můžeme dovolit zahrát konečně toho Impa. A nebo zahrajeme Undertakera a Luthordra. Problém je ovšem, že pak z toho vyroste taková docela zajímavá, takový zajímavý board pro Consecration. Uvidíme. Zahrajeme toho Imp Mastera, protože toho už asi jindy nezahrajeme. Teď máme slušný board, takže si můžeme dovolit takovýhleho miniona, který má slabý útok. A vypadá to, že máme poměrně hrozivý board. Problém je, že pokud dá Consecration, tak Krokolisk zemře, Imp zemře. A, dobře. A má tohle, dobře. Můžeme použít našeho Argent Commandera a zabít tohodle Silverhand Knighta. Díky Divine Shieldu to pak přežije, což je fajn. Krokoliska můžeme poslat do tohohle Squire. Nebo můžeme zahrát jeden velký taunt. Zahrajeme Argent Commander, si myslím, bude lepší. A nemusíme ani posílat krokoliska, toho si necháme, použijeme Impa a Fireblast, zbyde nám 2 many
a zahrajeme Undertakera a příští kolo si můžeme zahrát Loot Hordera. To si myslím, že není špatný nápad. Tak, jestli má Consecration, tak teď je čas ho použít. Bohužel mi zabije celý board. Skoro až na Impmaster. Ten Undertaker byl možná zbytečný. Takhle to až moc velký board. Co si budem povídat, i bez toho Impa. Nebo i bez toho Undertakera by to použil, takže... Tady není asi o čem přemýšlet. Určitě použijeme náš Arcane Intellect. Doktor Boom je rozhodně fajn. Tak. Můžeme zahrát tedy Fencreepera. Když zahráme Fencreepera, on do něj pošle draka. Drak zůstane s jedním životem, takže teďka bychom mu ještě dali ping. Aby byl 6-3. Nebo můžeme zahrát doktora Booma. S doktorem Boomem, když zahráme doktora Booma, co se stane? Bude muset použít 2 miniony, aby se ho zbavil. Nebo použít zbraň. Když zahráme tohle, tak můžeme... zahráme doktora Boomu. Půjdeme face, protože z ní se znova stane 1-1, takže je asi zbytečný posílat do Yetiho. Říkal jsem si, že pošlu do Yetiho, aby Yeti byl 4-4, aby případný ten Boombot ho zabil, ale jak tak koukám, tak... Boombot se trefil za 3. Paladin má Molten Giant, wow, dobře. Okay. Dobrá tedy. Chtěl by to taunt, takže zahrajeme Fencreepera. Boombotem půjdeme do Silverhand Recruita. To, ten taunt on zabije pomocí Molten Gianta. Zbere 5 životů, případný Fireball ho zabije. A potřebujeme zahrát něco většího, něco jako Dragonkin Sorcerera. Jako druhou. Což by šlo. To se docela povedlo. To se docela povedlo. Tak. Jediný problém ovšem je, že jsme už vyčerpali v podstatě veškerý naše draw. Jediný draw, který máme, tak už je náš Loot Hoarder. Máme 8 karet, on má 13. V tomhle směru je na tom trošku líp. No, zahraje znovu Molten Gianta s plným životem. Což je opravdu ošklivé. Ovšem, náš polymorf je proti. Tak, náš polymorf je proti. Já bych si chtěl zahrát ještě ping. Ale asi to zahrajeme takto. Tak. Asi bude stačit. Na ploše má 3 damage, taunt je má 4 života. Ještě se nám tam nachází Flame Strike. Opět v posledních 7 kartách. Je to možný? Flame Strike. Flame Strike. Teď nebo nikdy, proboha. Flame Strike teď nebo nikdy. To není Flame Strike. To není Flame Strike.
Twin Strike stojí 7, takže ani kdybychom udělali kombo Loot Horde Fire Blast, tak už ho pak nebudeme moc zahrát, což je škoda. My ale vyléčíme náš taunt. A máme to takhle. Dáme to takhle. Mohl jsem mít rovnou face a nechat mu jeden život. Ale vidíte to, stejně by měl 7 teďka. A teďka díky tomu mám víc minionů na ploše. Stále ho sice nemůžu zabít, ale on končí dne. Že ví, že je to marný. Mohl to dál ještě držet, už mi zbývalo pár karet, možná bych prohrál na fatigiu, ale nejspíš asi ne. No tak dobře, to se vede docela pěkně, 4-1, já jsem spokojen, doufám, že i vy. A to je pro tentokrát všechno, takže se uvidíme někdy příště. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a čau. We'll be right back.